für eine Minute. Díky za slovo. Tak si to shrňme, co máme na stole. 47 dní do klimatické konference v Paříži, optimistická prohlášení, výbornou zprávu Gilles Lapargneau, dosud dojedné závazky nebo nabídnuté závazky, které jsou tak asi polovina toho, co bychom potřebovali, chabou náhradu revizní klauzuly, úhelným kamenem financování opatření v oblasti klimatu 100 miliard, ale reflexe států, reflexe těch stran jsou velice, velice rozpačité, takže taky nedostatečná. Máme tady větší podporu světovou fosilních paliv než podporu opatření na zmírňování klimatické změny. A to ještě mnozí říkají, že jsme příliš ambiciozní. Díky Gillesovi Lapargneau budeme mít dobrou pozici na klimatickou konferenci. A řekněme si to jasně. Paříž je poslední šance, jestli se v Paříži státy nedohodnou na řešení. Příští konference už bude v lepším případě jenom o adaptaci nebo o přežití. A jestli někdo potřebuje obraz důsledku klimatické změny, tak ať si současnou migrační krizi vynásobí tak asi 100x.